Střední Evropa je bohatá na výskyt jezer. Velké množství jezer leží ve Švýcarsku, například Ženevské, Neuchatelské, Curišské, Wieberwaldstättské, na jihu Lago Maggiore či Luganské a na hranicích s Rakouskem a Německem jezero Bodamské. Také na území Rakouska se nachází mnoho jezer, zejména v oblasti solné komory, například Wolfgangsee nebo Hallstattské jezero. Hojně navštěvovaná jsou jezera v Korutanech, například Werdersee. Na hranici s Maďarskem se rozkládá stepní Neziderské jezero. Nejznámějším stepním jezerem je Balaton v Maďarsku. V Německu jsou známá jezera v alpské části, jako již zmíněné Bodamské jezero, dále například Chiemské jezero a Starnbergské jezero a dále jezera v Mecklenburské jezerní plošině na severovýchodě země. Na severu Polska leží Pomořanská jezerní plošina a Mazurská jezerní plošina. Tatranská jezera se nazývají na Slovensku plesa, například Štrbské pleso, a v Polsku stavy, například Morské oko nebo Wielki stav polský. Nejznámějším slovinským jezerem je Bled. Země střední Evropy, především Maďarsko, jsou proslulé vývěry termálních pramenů a rozvinutým lázeňstvím.